Již od roku 1964 je ve výzbroji naší armády střední kolový obrněný transportér OT-64. Toto obojživelné vozidlo známe většinou od motostřeleckých jednotek. Udržet OT-64 v dobrém technickém stavu vyžaduje seznámit se s některými konstrukčními vlastnostmi vozidla. Z toho vyplývá přiměřená technika jízdy a způsob ošetřování. Náhlé zablokování motoru během jízdy je postrachem všech řidičů. Takto vypadá situace, kdy se zadře píst a utržená ojnice prorazí blok motoru. Udeří na výkos spouštěče a kabeláž začne hořet. Ukazuje se, že bezpečnost a hospodárný provoz celého vozidla mnohdy závisí právě na spolehlivé funkci mazací soustavy motoru. Hnací jednotkou OT-64 je motor Tatra T928-14 s výkonem 132 kW. Mazání motoru je oběžné tlakové. Olej je stejnoměrně rozváděn na všechna mazaná místa. A to bez ohledu na náklon, postavení vozidla a dobu, ve které se vozidlo takto nachází. Tlakově je mazán klikový hřídel. Všechna ojniční ložiska vačkového hřídele, čepy vahadel ventilů, zdvihátka ventilů a klikový hřídel kompresoru. Ostřikovaným nebo stékajícím olejem je mazán píst s pístním čepem, rozvodové soukolí, ložiska klikového hřídele a podobně. Oběh oleje zajišťuje dvousekční zubové čerpadlo. První sekcí nasává olej z olejové nádrže a rozvádí jej na příslušná mazaná místa. Druhá sekce přivádí olej zpět do olejové nádrže. Obě sekce se nacházejí ve společné skříni čerpadla. Motor u OT-64 je svou konstrukcí shodný s motorem, který známe z vozidel Tatra 148. U OT-64 je motor uložen uvnitř korby vozidla. Z tohoto důvodu není možné uplatnit v plném rozsahu koncepci částečného náporového chlazení jako u Tatry 148. Olejová soustava motoru je opatřena chladičem a přídavným chladičem. Zařazení obou chladičů se provádí dvojcestným ventilem. Chladič oleje je sestaven z kovových trubek. Je upevněn na předním víku motoru a je přístupný z řidičského prostoru. Přídavný chladič je umístěn ve vstupní větvi chladicí soustavy motoru pod žaluzií.
Doporučená provozní teplota oleje se má pohybovat v rozmezí 80 až 90 stupňů. Řidič si musí uvědomit, že teplotu oleje bezprostředně ovlivňuje správnou technikou jízdy. Před každou jízdou je třeba prověřit ovládání žaluzí. Stává se, zejména v zimním období, že řidič nechá chladiče zapnuty. V takovém případě nejenže motor správně nepracuje, je podchlazen, ale stuhlý olej by mohl poškodit chladiče. Proto je před vstupem do chladičů zařazen pojistný ventil. Málo řidičů si uvědomuje, že hodnota 90 stupňů měřená na teploměru, tedy v nádrži vozidla, může znamenat až 120 stupňů v hlavě motoru. Přitom olej se zvyšující se teplotou ztrácí mazací vlastnosti. Mění svou strukturu. Častou příčinou vysoké teploty oleje je nesprávná funkce ovládací páky dvojcestného ventilu. Táhlo může být uvolněno. Proto je třeba, aby se řidič během kontrolní prohlídky při zastávkách přesvědčil, například dotykem ruky, zda chladič je zahřátý, to znamená, že je zapnutý. Během ošetřování vozidla je rovněž třeba zkontrolovat těsnost přívodů oleje. Netěsnost olejové soustavy má vliv na tělesa chladičů i žebrování motoru. Během jízdy v prašném prostředí se na těchto částech vytváří nepropustná vrstva, která brání přestupu a odvodu tepla. Veškeré závady na chladiči je nutno svěřit dílenskému specialistovi. Ale při průrazu přídavného chladiče je možno přepnutím hadice vyřadit chladič z činnosti, což zvládne i řidič. Vyvaruje se tak úniku oleje. Tato úprava slouží však pouze na dojetí. Tlak mazací soustavy má být 0,3 až 0,5 MPa. Je určena nastavením pojistného ventilu v zadním dílu klikového hřídele, označen žlutou barvou. Nižší tlak způsobí, že olej se nedostane na všechna mazaná místa. Tím může dojít k přehřátí a případně zadření určitých točivých částí. Mezi příčiny nízkého tlaku patří nedostatek oleje, netěsnost mazací soustavy, ucpání některých míst mazací soustavy. Při každodenním ošetření a při kontrolní prohlídce je třeba prověřit množství oleje a případně jej doplnit. Nalévací hrdlo motorového oleje je přístupné z řidičského prostoru. Pro OT64 se používá olej typu OA M6AD nebo M7ADX, který zabezpečuje mazivost i při teplotě 120 stupňů Celsia. Během každodenního ošetření řidič současně s kontrolou palivové soustavy prověří těsnost mazací soustavy. Uniká-li však olej například z dvihátky ventilů, vinou vadných těsnění pod víkem nádrže, spodním víkem motoru, víkem hlavy válce a podobně, jde o poruchu, kterou je schopen odstranit pouze dílenský specialista. K měřiči tlaku se olej dostává přes takzvanou stavitelnou přípojku. Zde ji vidíme rozloženou.
Proto při její montáži dbáme na dobrý stav těsnicích kroužků a čistotu jemného sítka. Hrubé nečistoty z oleje by měl zachytit již samotný sací koš. Kovové částice se zachytí na vypouštěcí zátce s magnetem. Ošetřovací práce spojené s případným zanesením sacího koše provádí dílenský specialista. Řidič se věnuje údržbě čističe. V čističi je zabudován pojistný ventil. Ventil v případě značného znečištění vložky přepouští olej přímo k mazaným místům. Čistič oleje se nachází za přepážkou velitele. Přístup k němu je možný po její demontáži. Čistič oleje se ošetřuje při použití oleje M6AD po ujetí 6000 km, to je při technickém ošetření číslo 2. Při použití oleje M7ADX po 12 000 km, to je při druhém technickém ošetření číslo 2. Znečištěnou síťovou vložku je třeba vymýt v benzínu nebo naftě, případně petroleji. Poškozenou nebo neprůchodnou vyměnit. Před zpětnou montáží vyčistíme také vnitřek tělesa čističe. Na čistotu oleje má tedy vliv zanesení sacího koše, zanesení čističe oleje. Funkcí pojistného ventilu se znečištění oleje brzy projeví na jemném sítku stavitelné přípojky. Jak říkají odborníci, je zde možno zjistit takzvaný diagram celé mazací soustavy. Často bývá jemné sítko zaneseno textilními zbytky z připojovacích hadic. V případě, že se zde zachytí také jemné kovové částice, je třeba zkontrolovat motor. V některém místě zřejmě dochází k nežádoucímu obrušování. Jak se navzájem čistota, tlak a teplota oleje ovlivňují, to si ukážeme na následujícím příkladu. Chladicí vzduch je k motoru OT64 přiváděn pomocí ventilátoru. Hydraulická spojka chrání drážkovaný hřídel ventilátoru proti rázům, které vznikají při spouštění nebo zastavování motoru. Při znečištění oleje se ucpe jemné sítko stavitelné přípojky. Tím se do hydraulické spojky dostává menší množství oleje. Ventilátor přestává pracovat. Motor se nechladí. Teplota stoupá. Zanesené sítko rovněž nepropouští olej k tlakoměru, což se projeví poklesem tlaku. Správnou funkci mazací soustavy motoru ovlivňuje řidič zejména technikou jízdy. Znamená to neustále vizuálně kontrolovat přístroje a poslechem chod motoru. Není to jednoduché. Jenže málo platné, i u té nejdokonalejší techniky stále platí, že kdo nemaže, ten
ale to už posuďte sami.